Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 49, 12, 10, 24, 59, 6, 70, 13, 4, 21, 69, 58, 61, 11, 37, 57, 9, 22, 63 a číslo 47. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 2, 0, 9, 8 a 1. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.